krásný večer. Ve hře Euromiliony byla dnes, 25. srpna 2012, za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. První osudí 1, 8, 9, 16, 18, 26 a 33. Ze druhého osudí číslo 1. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům gratulujeme a v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 163 miliony 500 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.